Podkladem dnešního kázání je text z Janova evangelia, 3. kapitola, verše 14 až 21. Jako Mojžíš vyvýšil hada na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl svět spasen. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo nevěří, již je odsouzen, neboť neuvěřil ve jméno jednorozeného syna Božího. Soud pak je v tom, že světlo přišlo na svět, ale lidé si zamilovali více tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Neboť každý, kdo dělá něco špatného, nenávidí světlo a nepřichází k světlu, aby jeho skutky nevyšly najevo. Kdo však činí pravdu, přichází k světlu, aby se ukázalo, že jeho skutky jsou vykonány v Bohu. A teď prosím našeho faráře Pavla Kuchynku, aby nám vyřídil, co mu Bůh položil na srdce. Děkuju. Dobré ráno. Pokoj vám. Tak doufám, že mě slyšíte. Všichni jsme dostali dar života a každý ho nějak využívá. Ten dnešní velmi známý evangelijní text nám ukazuje, že život člověka se smí stát věčným životem. Předpokládám, že takové sdělení nezní vůbec špatně. Když tomu ale dodám, že dar věčného života je darem života v pravdě, nadšení mnohých možná trošku ochabne. Pravda totiž dokáže být někdy velmi nepříjemná a nepohodlná. Člověk nemůže získat věčný život na základě toho, co sám dokáže. Věčný život je dar. Dar, který nám nabízí Bůh. Podíl na věčném životě může mít jenom člověk, který pozve Božího syna do svého života, když Boží syn dostane místo v našem životě. Je to jenom Pán Ježíš, je to Boží syn, kdo v nás a skrze nás dokáže stvořit to, co Bůh vždycky zamýšlel s člověkem. Jenom díky němu, díky Pánu Ježíši, může člověk konat skutky, které mu připravil Bůh. Vyvýšení, ukřižování Božího syna se stalo mocným skutkem Boží lásky. Je to čin, který jednou provždy všechno úplně změnil. Objasnit to má příběh o vyvýšení bronzového hada na poušti, tak jak jsme o něm dneska četli a znovu slyšeli ve 4. knize Mojžíšově. Smrtící účinek jedu hadího uštknutí mohl být tehdy zrušen pouze tím, že se uštknutý člověk s vírou podíval na vyvýšeného bronzového hada, který byl viditelný z jakéhokoliv místa v izraelském táboře. Pochybuji, že by někdo z uštknutých dlouho pochyboval o této nabídce záchrany. Byť se mu ta nabídka zdála možná v tu chvíli a nabízela jako velmi neobvyklým způsobem, takovým zvláštním způsobem. Pochybuju, že i přesto by málo kdo pochyboval. O nabídce záchrany v ukřižovaném Božím synu, záchrany před jedem lidského hříchu a před všemi těmi neblahými důsledky lidského hříchu, tak před touhle záchranou nebo o této záchraně, mnozí stále pochybují. Mnozí potřebu záchrany dokonce úplně zpochybňují.
Mnozí před Bohem spolehají na své dobro a na své zásluhy. Boží nabídka záchrany však zůstává stále stejná. Boží syn se obětoval pro spásu všech. Je nádherné to tam slyšet. Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul. Týká se to celého světa, týká se to úplně všech lidí. Slova o tom, že Boží syn musel být ukřižován, jsou ale pro mnohé těžko přijatelná. Slova o tom, že musel trpět, to je tak těžko zkousnutelné pro mnohé lidi. A já se tomu vůbec nedivím. Ta slova zní opravdu hrozně. Boží syn musí trpět. Tím hroznějším je ale skutečnost odcizení člověka vůči Bohu. Není hrozné to, že syn trpí, ale to, proč trpí? Kvůli našemu odcizení, kvůli naší své vůli. To je totiž hlavní důvod této hrozné oběti Božího syna. Kdyby bylo jiné cesty, jak nabídnout záchranu, Bůh by ji nepochybně vybral. Pochybování o nutnosti záchrany, o nutnosti oběti Božího syna je však mimo jiné důkazem o tom, že pochybujícím, těm, kteří pochybují, stále uniká závažnost toho jejich odcizení vůči Bohu. Nevidí, jak daleko jsou od života, který jim chce darovat Bůh. Vůbec to nedokážou vnímat. Ježíšův život se stal světlem. Světlem, které stále svítí. Od té chvíle stále svítí. Světlo jeho lidství ukazuje, jakým může být život člověka ve spojení s Bohem. Mnozí ale Ježíše odmítají v obavě, že by museli ve svém životě mnohé opustit. Dívají se na ten jeho život a možná v lecčem ho obdivují, ale jsou chvíle, kdy si říkají, tak tohle je už moc. Tady bych musel něco hodně změnit. Jsou rozhodnutí, že si svůj život nechají pro sebe. A to je důvod, proč zlehčují zlo, kterým se často provinují. Jenomže oni tím nezlehčují jenom to, co je v jejich životech zlé. Zlehčují tím i nabídku Boží spásy. A sami sebe tím vlastně odsuzují k mínění toho cíle svého života. Míjejí ten cíl. Odmítají záchranu. A odmítají i draze zaplacený dar. Dar věčného života. Jasně jsme dneska slyšeli, že milování omamných skutků lidského sobectví působí odpor vůči světlu Ježíšovy lásky. Lidi, kteří žijí ve tmě těch svých skutků, skutků sobectví, tohle světlo Ježíšova života doslova je bodá do očí. Je to takový zvláštní druh světloplachosti, tak by se to dalo říct. Ale i když se někteří světlu Ježíšova života všemožně vyhýbají, to světlo i tak odhaluje, jak hodně míjejí ten cíl svého života. Navzdory tomu všemu je Ježíšovo světlo i pro ně světlem naděje a nabídky na nový začátek. A tohle je velmi dobrá zpráva. Přestože ho nechtějí vidět, přestože ho odmítají, to světlo tady stále svítí a je stále naději i pro ně. Na nový začátek. Je to totiž stále světlo, kterému se můžou jednoho dne otevřít. Jak ale na Boží nabídku spásy dnes odpovíme, nebo odpovídáme my? I pro nás platí úplně stejně, že život věčný je život v pravdě. Takže jestliže jsem někde příliš zahleděný do sebe, moje důvěra v Pána selhává a svůj vztah s Pánem často začínám vnímat jako vztah zatížený různými nároky, které mě také omezují.
V tu chvíli, když jsem takhle zahladěný do sebe, když je to pro mě všechno tak těžké, potřebuji uzdravující pohled víry na Božího Syna, který se pro nás, tedy i pro mě, nechal ukřižovat. Je to pohled, který jediný dokáže odstranit pouta mých sobeckých žádostí a obav. Chce se mi říct, že potřebujeme s vírou pohledět na ukřižovaného Božího Syna, kdykoliv jsme uštknuti hříchem. Kéž ale na ukřižovaného Pána hledíme mnohem častěji. Nejenom v těch chvílích, kdy se cítíme nějak provinile. On nás pak sobě potáhne, když se budeme na něho dívat. Potáhne nás, protože nám to slíbil, že nás k sobě potáhne. Nesnažme se napravovat svou reputaci dobrými skutky. Teď možná někoho překvapuju tím, co říkám, ale chci to zdůraznit. Nesnažme se napravovat svou pokaženou reputaci dobrými skutky. Skutky, které jsou vykonány v Bohu, nebo jestli chcete, vykonány z Boha, jsou vždy skutky člověka, který žije v pravdě, který si o sobě nechce nic nalhávat a nechce o sobě nic nalhávat ani druhým. Nechce jenom navenek budit zdání, že žije životem spravedlivého a zbožného člověka. Snad nemusím zdůrazňovat, že život v pravdě znamená, že to bude, já to řeknu obráceně, že to neznamená, že to bude život bezchybný a že to bude život dokonalý. Život v pravdě možná k tomuhle směřuje, ale neznamená to, že žijeme jako bezchybní a dokonalí lidé. Život v pravdě to je prostě život, který se neskrývá před světlem Ježíšova života. Kdy jaká hospodyňka už zažila zděšení, když do místnosti, kterou právě vypolírovala, náhle posvítilo slunce. V tu chvíli totiž vyšlo najevo spoustu nedostatků v její práci. Mnoho přehlédnutého prachu a mnoho pavučin, které přehlédla. Když do našich životů necháme svítit Ježíšovo světlo, budeme nuceni nazývat věci pravými jmény. Budeme nuceni, bude nám to nabídnuto, vyznat své viny. Můžeme díky tomu světlu žádat o odpuštění. Řekl bych skutečně žádat o odpuštění. Budeme taky skutečně žádat o sílu k nápravě, když uvidíme svůj život ve světle Pána Ježíše. Život v pravdě je ale i přes veškerou naši chatrnost, všechna ta naše selhání, je to život naplňující. Protože je plný skutků, které nám svěřuje Bůh. A možná jsou to někdy malé věci, ale přichází od Boha. Nechtějme tedy ve svém životě trvat na nějakém vlastním sebeurčení. Nechtějme si zařizovat život po svém. Přijmejme život od Božího Syna. Ať je Ježíš světlem, které svítí do našich temnot. Ať svítí do našich strachů, do našich tužeb, do našeho hněvu, do našich zranění. I když bude světlem, které budeme většinou vždycky nejdřív vnímat jako nepříjemné, ať svítí. Protože v zápětí se stane světlem, které přináší naději na změnu, na nový začátek. Mějme oči otevřené pro lásku, tedy pro tu lásku, která se ukázala na kříži Božího Syna. Dovolme jí, ať nás osvobodí a stane se naší silou, a to i všude tam, kde nejsme schopni milovat. Všude tam, kde ztrácíme trpělivost se sebou, s druhými, ale i s Bohem. Boží láska totiž trpělivá je.
a nikdy nepočítá křivdy. Boží láska je ta nejmocnější síla. Chce se mi říct, Boží láska, to je síla. Jedině láska, která se nechala pro nás přibít na kříž, nás dokáže uzdravit z uštknutí hříchu. Je silou, která nás vždycky povede do života v pravdě. Důvěřujme téhle lásce, na ní spolehejme. Jí otevřeme svůj život. Amen.